Takže moje jméno je Ivo Musil a jsem trošku z jiného oblasti, než jste tady většinou nebo mnozí. Já asi bych měl začít tím, že vysvětlím ten název. Já zhruba 10 let jsem dělal něco, co jsem je vlastně ops, akorát tenkrát se tomu tak neříkal, říkal jsem tomu systémový inženýr, pak 10 let jsem dělal dev a teď dělám skoro 10 let sec, takže ze všech těch složek mám zkušenost. Jo. Takže ze všech těch oblastí mám zkušenost a někdy říkám, že mluvím jazykem všech těch kmenů, to znamená, že jsem schopen si vysvětlit a dneska si z těch oblastí budu dělat trošku legraci. A abych připravil si nějaké hřiště, na kterém to budu předvádět, tak jsem si připomenul projekt, na kterém jsem teď dlouhou dobu působil. A to je v jedné významné instituci implementovat klasický informační systém, kritický, do aktuálního prostředí. Ta aplikace toho systému je v zásadě běžná Java architektura, to zná aplikační servery, databáze, to znáte, to není nic složitého, ale tahle aplikace, která byla, je produkt, jako je to vlastně balíkový software, který se customizuje, tak bylo potřeba umístit do technologií 21. století, to znamená do Kubernetes. A ty zkušenosti, jak ty jednotlivé skupiny těch lidí, operations, dev a sec vlastně reagovaly, by mělo být tím povídáním, které bych vám tady chtěl představit. Z hlediska devů, devové žijou v přesvědčení, že všechno správné programování vyřeší všechny problémy. Takže co u nich uslyšíte? Uslyšíte, že mám toho tolik, že nestíhám vůbec tu funkčnost naprogramovat. S defenzivním přístupem k vývoji to nikdo nikdy nedosáhl. To je podle mě jeden z nejsložitějších věcí. Přiznám se, že jsem chtěl udělat přednášku na téma defenzivní přístup, ale přišel jsem na to, že nevím, jak to mám vysvětlit, že občas ten vývoj není jenom o tom vyvinout tu funkčnost, ale taky ty konkrétní věci vyvinout. Často samozřejmě slyšíte od vývojářů, já bych jenom použil tady tuhle technickou vychytávku, ten nejnovější software, tady verzi Java verzi 19, že tady dneska padlo několikrát, Kotlin a podobně. Samozřejmě u vývojářů všechno funguje na první pokus. A ještě slovo, a naprogramuji si myslíte tebe někoho lepšího. Tak nějak si já představuji, jak vznikl DevOps, jo? Takže přišli vývojáři, řekli těm operations, hele, jako my vás nepotřebujeme, my si vás naprogramujeme. Nefunguje to. Máme tady druhou partu a to jsou operations. Operations jsou lidi, kteří, jak já vždycky říkám, parátkem podepřou systém, aby nespad. Jo? Oni prostě ten systém už padá, oni to tam tím parátkem někde podepřou, ono to funguje. Co ani v ní slyšíte v souvislosti s DevOpsem? Všechno je to moc komplikované. Kdo to má programovat s každou blbostí, když tam, tak tam prostě nastavím, opravím a pustím to. Pak to dodělám, typicky. A jestli si ty vývojáři myslejí, že s nás udělají automatizované opice, tak se pěkně mýlej. A je to pravda. Oni už dev na to přišli, že ty ops jim chybějí, jako ty faktický lidi s těmi ops schopnosti. Tak radši rychle vymysleli novou zkratku, taky trojpísmenou, říkají SRE, nevím, jak na to přišli, jako proč se to zrovna takhle jmenuje. Ale je to poměrně oblíbený sport. Já to samozřejmě vím, ale jako, nechápu, proč se jim říká ops. Jako, já v tom nevím žádný jako principiální rozdíl, jenom prostě to přejmenovali, což je starý programátorský trik, který jsem taky mnohokrát používal. Věc si pojmenovat jinak. Že? Takzvaná doktorská metoda, nebo ještě možná pamatuje. Tak a já jsem v tom projektu byl za tu kategorii SEC. A tím pádem samozřejmě velmi dobře znám ty stereotypy, které tam platí. Já doufám, že jsem je nedodržoval, ale samozřejmě, když si dělám legraci ze všech, musím si dělat legraci ze sebe. Takže fungovat to nemusí, hlavně, že je to bezpečné. Kdybyste věděli, kolik sekuritních předpisů, standardů, instrukcí se musí naplnit, jsou protikladné, nedávají smysl, ale prostě musí být odškrtnuté a musí fungovat. Spousta sekuritáků si představuje, zcela naivně, že penetrační test je něco, čím ten systém projde a ono to bude fungovat. Nebude. Protože penetrační test, já vždycky říkám, to je takový, jako že postavím ten bunkr, pak vemu bandu těch maníků, dám jim ty kladiva a řeknu, a teď to mlaďte tady. Jako. A si trefíte vypínač, který jsme zapomněli jako udělat, tak super, povedlo se vám to trefit. Ale že by se tím systematicky něco zkontrolovalo, není, ale to neznamená, že v té instituci ty manažeři prostě nechápou penetrační test jako něco, co je prostě rozhodující pro to, jestli systém je nebo není bezpečný. Ještě si dovolím malinkatou odbočku, která mě teď napadla. A to je to, že pro manažery jedno z důležitých sekuritních vysvětlení je to, že sekurita se nesčítá nebo neprůměruje. Takže když mám část systému s bezpečností 20% a jinou část systému bezpečností 80%, tak průměrná bezpečnost toho systému není 50%,
nýbrž 20%. Princip nejslabšího článku řetězu. Ale bohužel to je jako složitý vysvětlení, ty manažeři neumí, oni prostě takhle počítají automaticky, oni prostě mají to v té hlavě takhle srovnaný, takže s nimi se vždycky domluvit na tom, jako, kde je problém, je velmi složité. A často u těch sekuritních architektů slyšíte taky to, kde mám dát ten firewall, protože oni jsou zvyklí na to mít ty klasické systémy, které jsou centralizované, které jsou ty původní, kde přirozené místo, kam ten firewall se dá umístit. Jenomže když dneska máte systém v Kubernetes, ani nevíte, kdy se vám ta aplikace objeví, kdy se objeví, jak bude naškálovaná, v jaké bude lokalitě a tak dále. To znamená, ty pravidla, ty principy, jak se dělají firewally, prostě se musí úplně změnit a udělat nějakým jiným způsobem. Protože Kubernetes jsou škálovatelný, distribuovaný a deklaratorní systém. To je taky velmi důležitý aspekt, který funguje. A jako takový bonus, taková ta šláčka na dortu, teď se objevil požadavek, který vychází ze zákona o kybernetické bezpečnosti, který je v DevOpsu podle mého názoru prakticky nesplnitelný, kterému se říká segregation of duties. Je to požadavek na to, aby lidé, kteří vyvíjejí aplikaci, neměli přístup do produkce. Což v DevOps modelu je dost takovou schizofrenická záležitost. Takže uvidíme, jak se to vyvine, jak se to vlastně bude vykládat, protože kdyby se to mělo vykládat důsledně, tak můžeme celý DevOps zapřít, protože prostě to neodpovídá zákonu kybernetické bezpečnosti a jakýkoliv kritický informační systém by nemohl používat DevOps. Ať si s ním udělám legraci. Tak. A jako každá správná prezentace, musíme mít manažerské shrnutí. To znamená to shrnutí pro ty manažery, ale on to bude platit trošku i pro vás. Jedno připomíná věci, kterou jsem tady nezdůrazňoval, a to je to, že za prvé manažeři nikdy nevěří dodavateli, že jejich aplikace, která byla napsána starým způsobem, bude v Kubernetes fungovat. Tahle aplikace například nepočítala s variantou, že kterýkoliv kontejner může Kubernetes podle kontraktu, podle principu, jak fungují, prostě restartnout, kdykoliv. Tam prostě byly mechanismy, že když se restartoval určitý kontejner, tak se musel ručně jako dostartovat některé služby na něm. Takže bohužel někteří ops fungovali jako ty opice, který prostě cvičeně, když restartoval někdo ten kontejner, tak ho tam ještě dostartovali ty služby. Což je smutný, ale bohužel vysvětlovat té velké světové firmě, která má tisíce instalací tohohle softwaru po světě, že prostě bohužel tohle není DevOps. A to, že si to jako pustili pod Kubernetes, ještě neznamená, že ta aplikace je Kubernetes friendly, bylo neřešitelné. Za druhé, pro ty devy. Nevěřte manažeři těm devům, že celý vesmír se dá naprogramovat a pak to všechno bude perfektně fungovat. Tak to prostě nikdy není. Nevěřte operations, že na věci se nemusí dělat systematicky. Dají se dělat systematicky, je to těžký, znamená to pro ně velkou změnu principu, jak fungují, protože najednou se s nich stávají v podstatě programátoři toho prostředí. Když máte infrastructure as a code, tak v podstatě vy programujete tu infrastrukturu. Že? A to dneska v Kubernetu je v podstatě poměrně standardní. A abych si trošku přilepšil tu polívčičku, jako tatisek budu hodný. Uvěřte sekuriťáku, který říká, nebo tomu sekuriťákovi, který říká, já to říkám už mnoho let, že bezpečnost je funkční požadavek. Protože typicky bezpečnost máte mezi dostupností sajty a v frekvencí síťového napájení někde v nefunkčních požadavcích. Aplikace je funkční, je funkční, když je bezpečná. Jinými slovy, oddělovat funkčnost a bezpečnost tam od sebe je prostě špatně. A tohle všem těm manažerům se snažte říkat. Prostě nehrajeme tu hru, jako že tady máme v aplikaci a tady máme bezpečnost, ale prostě bezpečnost je vlastnost té aplikace. Prostě když chci vyvinout systém pro prodej bezobalové techniky a chci mít nějakou bezpečnost, tak prostě si dám jako zadání, že prostě tam chci takovéhle bezpečnostní vlastnosti. To se bohužel nedělá a já se postupně snažím působit na různý lidi, aby to fungovalo. A vlastně poslední věc, když chcete uspět z DevOpsek, jak se to teď jako říká, nebo DevSecOps, jak to vychází, tak musíte změnit hlavně sebe. To znamená, musí se změnit organizace práce té firmy, protože to byla klasická firma, musí prostě úplně se uspůsobit nejenom to, že začnu používat jiné technologie, jako se to dělalo dřív, když jsem používal Java a přešel jsem na .NET, no tak se změnilo pár věcí. Ale tady musím změnit úplně to myšlení a úplně to logiku celého toho systému. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct, pokud nemáte nějaké otázky.